Ahoj všichni, vítejte na mé stránce z Outsidera ve vůdčí osobnost. Na začátek vám chci říct svůj příběh. Možná vás trochu dojme, ale věřím, že vás také inspiruje. Je to můj osobní příběh a sdílím ho s vámi, protože vím, že nejsem jediná, kdo si v životě prošel těžkým obdobím. Když jsem byla malá, neměla jsem štěstí vyrůstat v úplné rodině. Otec mi zemřel, když mi byly 3 roky a máma zůstala se mnou a se sestrou. Žili jsme skromně a museli jsme si spoustu věcí odříkat. Nikdy prostě nebyly peníze na to koupit nové zimní boty, nebo realizovat školní výlety, nebo zkrátka ty běžné radosti, které ostatní děti považovaly za samozřejmost. Později, když jsem studovala vysokou školu, máma vážně onemocněla a ve 2. ročníku odešla navždy. Bylo to pro mě opravdu těžké období, nebudu vám lhát. Najednou jsem zůstala sama, sestra žila v Itálii, já s přítelem, ale uvnitř jsem se cítila úplně ztracená. Trvalo mi to nějakou dobu, než jsem se z toho dostala. Potřebovala jsem čas, podporu, ale pak jednoho dne přišel zlom. Uvědomila jsem si, že jen já rozhoduji o tom, kam můj život povede. Jen já mám moc vzít svůj život do vlastních rukou. Začala jsem se zajímat o osobní rozvoj, přečetla jsem spoustu zajímavých knížek, začala jsem si stanovovat krátkodobé a dlouhodobé cíle a moje myšlení se kompletně změnilo. A současně i můj pohled na život a na peníze se transformoval. Toho času jsem měla 2 velké sny. Bydlet v krásném prostředí a cestovat po světě. A víte co? Oba tyto sny jsem si splnila. A ne náhodou, ale protože jsem se rozhodla vytvořit si k nim cestu a s těmito sny se stotožnit. A k těmto snům se postupně přidávaly i další. Začala jsem se učit další světový jazyk a investovat na burze, abych získala zdroje a energii k naplnění dalších mých záměrů. Ale tím to nekončí. Neustále na sobě pracuji, protože vím, že každý z nás má v sobě neomezený potenciál. A co vy? Cítíte také, že vás životní okolnosti nikdy nepodpořily tak, jak byste potřebovali? Nebo jste jako já vyrůstali v prostředí, které vás nemotivovalo a neukázalo vám cestu ke splnění vašich snů? Také vám mohla chybět podpora a měli jste pocit, že jste na všechno sami. Právě proto jsem vytvořila transformační program z Outsidera ve vůdčí osobnost. Tento program vám pomůže najít vnitřní sílu, která vás každý den bude motivovat jít dál, objevit cestu, jak žít svůj vysněný život bez ohledu na to, odkud pocházíte, a odhalit váš skutečný potenciál a přestat se podceňovat. Dám vám jasný plán, jak překonat své limity, získat sebevědomí a vybudovat přirozenou autoritu, která zároveň inspiruje ostatní. Ukažte světu, co ve vás je, a začněte žít život takový, jaký vy si sami přejete.